pušťám. Ahoj, Věrka Románková, bod číslo 5 pro Xlík Women Advanced. Budeme si ukázat standardy. Začneme tady na pásce. Páska od stěny 25 cm, šířka 5 cm a celá délka 100. Co se týká handstand hold, celkově 8 metrů, jedna platforma 50 cm, dohromady 8 metrů. Tak, já to takhle vezmu. Osu máme pánskou 20 na tom 25 kotouče, takže dohromady 70 kg na jedné, na druhé straně. Tak, a play dávám. Jo. Mluv na mě hodně, jo? Dobře, budu. Tak, 12. Tak, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pojď na to. Super, 2, 3, tak, vydrž to. Pomož si, odraz se od těch lítek. Tak, 5. Tak, perfektní. Tak, dýchej u toho. Super. Výborně. Tak, nevadí vůbec. Tak, klidně pojď ty úseky. Vždycky rychlou 4 vytřepat, rychlá 4 vytřepat. Tak, nádech, výdech a pojď. Super. A pravidelný dech u toho. Těšíte, super, ruce byly. Tak. Tak a pojď rychlý 4. Tak, super, poslední půlmetřík, pojď, za čáru, překlop těžiště, super, vydechnout, vytřepat. Tak. Tak, super. Tak, výborně, dobře dýcháš. Tak, nevadí, vytřep ruce zpátky. Tak, super. Tak, dýchačka. Pevněnej střed. Perfektní, teď to bylo pěkný. Pojď, super, dřepy. Tak, 2, 3, 4. Tak, pojď s tím 5. Perfektní. Tak, nádech, výdech.
Tak, ať to nepřepálíš ty ramena. Tak. Super. Tak, vydrž ještě kousek. Perfektní? Tak, vytřep ruce. Uvolni ramena. Nádech, výdech a pojď s tím. Pojď. Skvělý. Výborně u toho dýcháš. Krásně přenesený těžiště je tam. Pojď. Dobrý. Super, ještě kousek. Jo. Perfekt. Zase vytřepat. Výborně. Tak, ustuj to. Škoda, pojď zpátky. Vytřepat cestou, zase nespěchat, ať si ty ramena odpočinou. Super, výborně bojuješ. Tak, vytřep a pojď. Tak. Výborně. Tak, kousek chyběl, nevadí. Vytřepat. Výborně. Tak. Super. Ťapej, pojď, už tam bude všem, je to tam. Poslední kolo. Jedna. Dva. 3. Krásný dřepy, ale. 4. Poslední 5. Pojď s ním nahoru. Super dorovnaný, skvěle. Tak a pojď se poprat s tou poslední chůzí. Jo. Tak, vydrž. Dýchej. Tak, už tam si, perfekt. Vytřep ruce. Tak, nežeň to. Tak, vytřep, uvolni ty ramena, ať to zvládnou a pojď rychlou 4. Hezký. Pojď ještě, překlop to, ty nohy. Překlop je, seš tam. Výborně. Zase vytřep. Jo, už to je cítit na ty ramena. Tak. Tak a pojď. Super. Jo, krásně ruce zabily. Tak, vytřep. Poslední 4 metry.
Pojď, pojď, poslední utrpení. Super. Yes, yes, yes. Pojď ty ruce tam rychle. Jo. Pojď, pojď. Tak, 1,5 minuty do konce. Super. 1, 2, 3. Poslední 2. Odrazit, pojď, pojď, pomož si. Využij tu hybnost. Krásný dřepy, ale čistý provedení. Tak. Výborně. Tak, pojď druhý. Pojď, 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 už není na co čekat. Poslední 3/4 minutka. Pojď ještě rukama na lajnu. Dobrý. Posledních 35 vteřin. Tak, vytřep ty ruce, je to nepříjemný. Ale vydržíš. Pojď, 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 ještě, dokončíš to. Pojď ještě na lajnu, tak, dobrý, dotyk tam je. A poslední, vydechni. Vydechni posledních 10 vteřin, pojď ještě jeden. Pojď, máš 5 vteřin, vyskočíš tam. Tak, ale skvělá práce. Ale ptát se tě, jak se cítíš, nebudu. Tak, vypínám video, jo?